Já vás zdravím u úvodu do fasciálního či. Bude to velmi krátké video, kde jenom vysvětlíme vlastně prvky, které se u či používají. A to je dech. Dech, nádech bude nosem. U jakéhokoliv vlastně cviku, který se bude provádět, tak bude nádech prováděný nosem. Bude prováděný do části těla, kterou protahu. Takže jestliže budu mít třeba spuštěné rameno pravou a hlavu na levou stranu, budu se snažit dýchat. Prodýchávat do té protahované oblasti. Takže nádech bude nosem, výdech taktéž nosem a bude to propojeno s tou oblastí, do které vlastně budu ten nádech provádět. Druhá věc, velmi důležitá, bude takzvané lokování. Lokování znamená, že budete mít dlaně, stejně potom jako u jiných tréninků i chodidla, ale v této fázi pouze zatím dlaně do úrovně pravého úhlu nebo tam, kam vás to pustí, a u těch cviků je budete mít protaženy v tom lokovaném stavu, tak aby vlastně veškeré fasciální propojení skrze ten dech potom posilovaná byla opravdu kýženě a do hloubky protažena tak, jak je to ku potřebí. No a třetí a poslední věc na úvod, budeme mít na začátku i na konci vlastně toho cvičení fasciální či pozdrav, který bude souviset s tím, co jsou dva základní prvky, což je hluboký dech do dané oblasti, lokovaná část dlaní, a pozdrav bude tento. Takže bude nádech a výdech. Končím v oblasti solar plexus a lokovaná do 90 stupňů u dlaní ve smyslu pozdravu.